Já se jmenuji David Spáčil, říká se mě Havrán a v současné době se živím tím, že děláme videa, kreslené videa i různé virály a vlastně se hodně zajímám o AIčku teď třeba ten poslední rok a půl. No a v Altaru jsem měl na starosti ze začátku všechno a potom hlavně animace a byli jsme tam vlastně s Vláďou Chvátilem, Tomášem Kučerovským a Rumunem úplně od toho prvotního začátku, kdy jsme začínali v takové sklepní místnosti v Brně. Bylo to v době, kdy měl nějaké první hry vyvíjel Vochoska a o moc víc si toho vlastně u nás neuvědomuju. Mě s tím, že vzniká Altar Interactive, oslovil Martin Klíma a my jsme se znali z předchozího projektu, což byla desková hra Arena, nebo spíš karetní hra, kde Martina Pilcerová, Tomáš Kučerovský, já a ještě jeden člověk, kterého si nespomínám, jsme měli každý na starosti jednu postavu, kartičky. A u toho jsme se seznámili. S Martinou Pilcerovou já jsem se znal mimo jiný z Ameriky, z nějakých WorldConů, kde se setkávají sci-fi fantasy fanoušci. A Tomáše Kučerovského, když jsem tam poprvé viděl, tak on měl dlouhý vlasy do copu. Vypadal jak ten vrah, který ho ilustroval. A říkal jsem si poprvé, tyjo, to bude nějaký drsňák, protože se celou dobu tvářil tak zamračeně a drsně vypadal. Přitom to je jako jeden z největších dobráků, který znám. A poté, co jsme dělali tu arénu, tak já jsem na nějakou dobu odjel do Ameriky s Baťohem, kterému jsem říkal Mořský prase, a asi ze $100, protože jsem tam měl nějaký příbuzný a zkoušel jsem se prosadit v Hollywoodu, takže jsem měl nějakou složku s obrázkama, které byly v té době příšerný. A bylo to dávno před dobou mobilu a vždycky jsem prolezl někde pod závorou do Universalu nebo tak a ťukal jsem tam na dveře producentům, jestli by mě nevzali. A ono to bylo ne úplně dlouho, jako pár let po revoluci, třeba 7 let po revoluci nebo tak, a to tam ještě skoro žádní Češi nejezdili. A oni byli zvyklí domluvat si schůzky a prostě to, takže oni z toho byli úplně nadšení. Vždycky jako, vím, že v jedné té, myslím, že zrovna v Universalu, že řešili, že by mě fakt jako reálně vzali. A ne kvůli, podle mě ne kvůli tomu, co jsem měl sebou za věci, ale kvůli tomu, že jim přišlo úplně jako fantastický příběh, že nějaký borec, teď ještě, ten chlápek, co jsem se k němu doklepal, tak on hned volal telefonem někomu, že až oni se ještě pletli Čekoslováky a Jugoslávie. Tak říká, hej Joe, tady je někdo z Jugoslávie a prostě se najednou objevil u dveří, vůbec nevolal a chce u nás dělat. A zkoušeli mě vyřídit zelenou kartu, takže půl roku jsem v Americe zůstal a pokoušeli jsme se to nějak dát dohromady, ale nakonec se ukázalo, že bych potřeboval, nebo že bych musel být nominovaný na Emmy, Grammy nebo Oscara, což jsem v té době jako taký mladý ucho nebyl. Takže z toho nic nebylo. A nicméně tou dobou začali v Americe, právě na těch konech bylo vidět, jak mají CDčka a DVDčka s nějakýma prostě předpotopníma hrama. Úplně první verze. A vzhledem k tomu, že my jsme do té doby dělali, vlastně Martin Klima dělal Dračák a právě jsme dělali tu arénu, tak já když jsem přijel zpátky, a byl jsem úplně bez peněz, tak jsem chvíli dělal v Bravo Girl, což bylo jako docela peklo, ale bylo to hrozně dobře placený, tam jsem dělal grafika. Občas jsme se sešli s Martinem Klímou a něco jsme řešili a mně tenkrát přišlo úplně jako fantastický, že jsem říkal, jo, tak u těch deskovek, tak tam je to vlastně hrozně náročný. Tenkrát mě to tak přišlo, protože člověk musí vyrobit ty figurky nebo kartičky, natisknout to, udělat krabice a musí udělat strašnou spoustu reálných předmětů. A potom se dost často stane, že se to třeba neprodá, takže do toho vlastně už předem musí vrazit obrovské množství peněz. Když to mně přišlo úžasný, že u té počítačové hry se jenom vylisuje to CDčko a je to, že vlastně člověk nemusí jako kdyby nic vyrábět. Teď jsme se tak o tom bavili a jako nemyslím si, že by Altar vznikl přímo na základě tady tohle z toho, ale po nějaké době mě Martin oslovil s tím, že v Brně bude právě ještě s Pašíkem a Petrem Němcem, oni byli v podstatě tři takoví investoři, zakládat Altar Interactive, což měla být od,
od Altaru jako kdyby další větev, která by dělala počítačové hry. Takže já jsem dal výpověď v tom Bravu a přesunul jsem se do Brna. Bydleli jsme na Sedlákově, v Masarykově čtvrti, v takové prostě prvorepublikové vile, kterou měla paní Svobodová, že byla taková už tenkrát starší elegantní dáma. A shodou okolností, já jsem s ní asi před měsícem mluvil po telefonu, protože potřebovala něco spravit na počítači. A podle mě už jí teď musí být tak kolem stovky. Nebo jako ona už tehdy měla třeba podle mě 75 nebo něco takového. Ona ještě mimo jiný měla na zvonku napsaný Bereta Svobodová. A pak se ukázalo, my jsme si dlouho mysleli, že ona se jmenuje Bereta Svobodová, protože to je jako její jméno. A pak se ukázalo, že Bereta je nějaký chlapík, což byl taky důchodce, který mu byl podle mě tenkrát tak 80. A byl to horník z Ostravy. A nějaký prostě její přítel, on tam s ní žil. A on skoro nemluvil, takový šlachovitý dědek, ale třeba když jsme tam potom stěhovali nějaký stoly nebo tak mi jako počítačový trosky, jsme tam prostě ve třech lidech ten stůl vždycky tak jako po schodech jsme se pod ním prohýbali a tak. A pan Bereta běžel okolo nás přitopit do štrugláku a když nás viděl, tak ten stůl normálně drapl, nás odehnal, odnesl to, kam to prostě potřebovali a tak, no. Já jsem v tom sklepě i bydlel, pod jedním počítačem jsem měl madračku. Dostal jsem, což byla tenkrát jako věc, co mě na tom hrozně bavilo, nejvýkonnější počítač, což byla myslím nějaká 486, takový bežový počítač. A já jsem tou dobou začal třeba, vlastně už do rybiček jsem začal renderovat věci, že jsem se začal učit s 3Dčkem. A měli jsme 3D Studio Max a fungovalo to tak, že tam třeba člověk něco nastavil, což v dnešní době, kdy se v real-time v enginech počítají ty věci, tak jsem tam nastavil třeba nějakou jednoduchou scénu a teď jsem zalezl do toho spacáku pod tím mým bežovým počítačem a třeba na 2 ráno jsem si dal budíka, ve 2 ráno jsem se podíval, bylo třeba vyrenderovaných prvních 10 frameů a teď bylo vidět třeba, co na tom bylo blbě nebo tak jsem to přenastavil a spal jsem dál. A ráno jsem se zbudil, byl nějaký kousek vyrendrovaný a tahle se tak vlastně týdny a týdny se dávalo dohromady třeba úplně jednoduchý nějaká intro animace. Pro Fishfillets myslím, že jsem dělal tenkrát tady tohle logo. Tohle jsou vlastně jako kdyby staťáky z toho videa. Což byla první věc, na tomhle jsem se učil 3Dčko modelovat. Jo, a to bylo ještě zajímavé, že vlastně předrenderované to bylo v 3D, nebo respektive to prostředí bylo v 3Dčku a ty postavičky jsem Tomášovi předrenderoval vlastně v tom prostředí a on je potom do toho dokresloval normálně jako jednotlivý ty, no, tohle je třeba nějaký patro s vikingama, co jsem dělal, tady je další májové. A to prostě fungovalo tak, že měl tady ten tvar, do kterého jsi musel udělat tu věc a je zajímavý, třeba Vláďa Chvátil tento pixelovou grafiku dělal tak, že měl nějaký editor, kde to jako po těch pixlech kreslil, že fakt dělal tu prostě jednotlivý pixely a z toho dal dohromady celou tu věc. A my s Tomášem vlastně s takým tím trochu jiným přístupem, jak jsme byli zvyklí kreslit, tak jsme tu věc normálně nakreslili a potom jsme to zmenšili, akorát jsme to museli zmenšit tak, aby to mělo ostré hrany a v tomhle tom jsme to upravovali, že jsme to nedělali jako po jednotlivým pixlu. Zajímavé bylo, že my jsme skoro žádný ty hry nikdy nedohráli a většinou jsme to nějak jenom zkoušeli hrát, ale třeba mě osobně ty hry vlastně daleko víc bavilo vymýšlet, než hrát. No a když jsme dodělali rybičky, tak to byl takový první, podle mě, nízkorozpočtový pokus, který si myslím, že v Čechách se docela ujal. A na základě toho jsme se potom vrhli do Original War, což byla hra, která už byla rozsáhlejší a tam se vlastně dal dohromady takový ten rozšířenější tým, kde už byl Finder, Budul, Dave, Honza Krátkej a tak. A ze začátku si ještě vzpomínám, že jsme
že nám měl přijet nějaký investor, protože ty hry samozřejmě je to náročný a člověk to neufinancuje většinou ze svýho, takže to funguje tak, že ti vydavatelé do toho investujou a potom tomu dělají marketing a vydají to. No a u Original War my jsme se domlouvali, myslím, původně z Virgin Interactive a oni potom v průběhu zkrachovali a převzal to, myslím, Titus, který nějak záhy taky zkrachoval, ale ne kvůli nám, oni jako zkrachovali kvůli jiným hrám. Ale vím, že když k nám měli přijet ti zástupci té vydavatelské firmy, teď si nejsou úplně jistý, jestli to byl ten Virgin, tak jsme dělali takovou jako potěmkinizaci, protože ta sklepní místnost, ono to jako vypadalo dost hrozně a my jsme tam dávali nový koberec a celý jsme to vymalovali a nanosili jsme tam od někud nějaké počítače a stoly a židle, aby to vypadalo, že tam jako sedí daleko větší tým lidí a prostě došlo k také obrovské potěmkinizaci, kdy jako ti hlavouni přijeli a vypadalo to tam jako super a pak za to odjeli, tak jsme to za všechno vrátili. A nakonec teda do nás zainvestovali a tím pádem to ovečko se dělalo. To ovečko mělo takový bouřlivý vývoj. Já už si přesně nepamatuju, ale vím, že jsme vlastně většině byli nějak bez peněz. A vždycky Martin s Pašíkem se snažili ty peníze nějak dát dohromady. A že jsme třeba jeli, ale celá banda všech těch lidí nějakým starým, podle mě, tranzitem nebo transportérem, třeba v 9 lidech do Londýna na ECTS, což byl úplně super zážitek, protože jsme tou dodávkou prostě jeli do Londýna. Já si vzpomínám, že tam zrovna mimo jiný, to ECTS, že jo, byl obrovský veletrh a byl tam turnaj v Quakeovi a my jsme tou dobou Quakea hodně hráli. Tak v tom turnaji já mám pocit, že za ten den ze všech těch lidí, co tam byli, tak jsem vyhrál nějaký tričko a nevím, jestli aj nějakou grafickou kartu tenkrát, protože tam byla nějaká holka, Cornelia, měla přezdívku a to byla jako mistryně světa, prostě profesionální hráčka toho Quakea. A já jsem byl za ten den jediný, kdo jí způsobil smrt. A to ne tím, jako že bych byl tak dobrý, že bych ho v tom Quakeovi zabil, ale ona se nějak teleportovala těsně přede mě a zároveň vystřelila a vlastně o mě se zabila, ale tím, že prostě to bylo jakože zářez jsem měl já, tak jsem tam vyhrál nějaký to tričko. A potom si vzpomínám, že to byla nějaká strašně dobrodružná cesta, že jsme jeli zpátky, potřebovali jsme chytit trajekt a jeli jsme v nějakém hustém dešti, aby jsme to stihli, najeli jsme na nějaký patník a bylo to prostě celý takový akční. No. Tohle to jsou nějaké reálně kreslené skici k Original War. Tohle je souboj Američanů s těma Arabama. Ještě než jsme měli vlastně úplně určený, tady mají šavle a tak. A tohle je nějaký předchůdce amerického vozítka. Z roku 98 dokonce. Tohle to jsou nějaké fakt úplně prvotní skici, aby si člověk vždycky tak jako nastřelil směr, kudy by některé ty věci mohly jít. No. Jako tenkrát vláda to se mnou musel mít těžký. S odstupem času už to tak jako samozřejmě člověk vnímá jinak, protože celá ta hra se odehrávala na hexech, na polis hexů. A vím, že vláda byl vždycky nešťastný z toho, že jak když jsem nějaký to vozítko vymodeloval, tak ono ten hex celý nevyplňovalo, ale bylo prostě nějaký takový jako podlouhlý. A přišlo mě to jako logický, ale samozřejmě potom člověk záhy pochopil, že kluci potřebovali, aby ty vozítka i ty stavby a všechno vlastně ty hexy vyplňovaly, protože z toho herního hlediska to dávalo smysl. No. Ale vím, že tenkrát jsem z toho byl hrozně nešťastný, že se upřednostňuje to hledisko, aby se to vlezlo do hexu před tím designovým hlediskem. No. To je zase podle mě asi
nějaký Rus, který drží nějakou Američanku. Tohle to byl nějaký první návrh loga a tohle je ten Morphling. To vozítko. Ono to mělo taky trojúhelníkovité pásy, které mohly fungovat jako pásy, anebo se z toho vytáhly takové věci a udělali se z toho velký kola a jezdilo to rychleji jako kolama. Jo, a z boku to vlastně vypadalo takhle. To jsem vlastně vymodeloval a pak to bylo použité na takový jakože technický nákres. No. Tenhle taktičí ten Morphling byl původně navržený jako taková bublina, jako kdyby částečně vrtulník. A pak se to předělalo na takovej trošku jiný tvar. To si vzpomínám, že jsem vymýšlel, že mi přišlo úplně super, že by to mohlo fakt jako reálně fungovat. Tohle je zase nějaký koncept jenom akvarelama. Tohle to jsou Araby, zase koncept. Oni měli takový tříkolky, nebo tak, že ty jejich věci vlastně vypadaly nejvíc jak takový trochu jako z šíleného Maxe. No. A tohle to už je vlastně ten ruský interface od Honzy. Tohle je to, co mám tady, ten obrázek. A tohle je americký interface, který byl, to jsem dělal já, ten byl víc takovej jakože futuristický, ale ono samozřejmě z dnešního pohledu už je to taky takový retro, no. No tohle byl zase akvarel nějakého vozítka, nějaká taková první skica. A tohle to jsou Araby a americký vozítka. A tady jsou ty Morphlingy, no. Tady vlastně mají ty kola udělaný jako kola. Jo, a tohle z toho, to si vzpomínám, to tou dobou byl program na, jmenoval se to Bryce, já nevím ještě, jestli to ještě je, a tam vlastně člověk na základě vlastně malování odstínů šedi si dělal, vlastně modeloval terén. Tohle je nějaký plagát, co jsme dělali, podle mě na nějakou herní výstavu tady. A už to má nový logo. Tohle je zase vlastně kreslený na počítači, normálně na nějakým tabletu, co jsem dělal amerického vojáka. Co si ze začátku člověk vůbec neuvědomoval, to možná je to tady vidět. Tohle jsou přesličky, který, že jo, ono v zásadě stačilo udělat válec, který by měl pár polygonů a natexturovat to. Ale já jsem si to tenkrát nějak neuvědomoval a vím, že jsem promodeloval přesličku nebo plavuň, která měla, já nevím, kolik desítek tisíc polygonů a bylo na tom prostě vidět každý lísteček a takový ty. A oni pak, když se to nahráli do té hry, tak se to ani nehlo. Tak chvíli zkoumali, čím to je, pak se zjistilo, že prostě věc, která má na té obrazovce potom 30 pixelů, tak měla prostě 100 tisíc polygonů. To se stávaly takový vtipný záseky, no. Tohle je třeba ve starém Altaru, jak jsme byli, to jsou vždycky jako parodie třeba na nějaké reklamy, které tou dobou byly, ale tam tak vypadal starý Altar. Tady sedí Dave. Že to byly tyhle z ty Nokia, to jako nebylo, že by bylo retro, ale to jsme tenkrát, proto byl tenkrát jako podle mě docela nový model tady to. A Nokia, jak měla heslo. A to je Budul. A tohle je Jam. No, je to jako connecting tip. Jo, jo, jo. Jo, jak to je třeba prostě Altaří blbost jedna. Tohle je potom zase jeden z takových konceptů do UFA, do Aftermath. A vlastně ty další potom, nebo respektive oni všichni vznikali jenom v elektronické podobě. Vlastně částečně předrenderované věci, je to taková kombinace všeho zase takový. Ty storyboardy jsem dělal zároveň jako takový moodboardy, kdy ono to jde teda z vrchu dolů. Tohle to bylo intro a mělo to začínat záběrem, kdy to vypadalo jako reálná scéna a postupem času bylo vidět, že se ta kamera oddaluje a
A je vidět, že to je v kině. Všichni tam tak seděli jenom jako siluety a potom se ukázalo, že v tom kině vlastně sedí mrtvoli, z vrchu na ně prší a to, na co se dívali, takže byl jako film, což byl myslím Independence Day. Jo, tohle to logo, to jsem vlastně tou dobou taky pro UFO dělal. Ona totiž většina těch věcí vznikala tak, že nebyly jenom renderovaný, ale tady třeba, že jsem to vždycky hrozně kombinoval, že tady je třeba, to jsem si nějakou digitální osmičkou natočil, vyrenderoval jsem si, jak tam naskakuje ten záběr a tady tohle jsem si natočil v akvárku jako prach. A třeba docela dobře byly vlastně na tu dobu zanimovaný ty ten pilot tady s tímhle s tím. To dělá Robo, kámoš z Favu. Vlastně ty jednotlivé komponenty a tohle je potom to dojde vlastně do toho kina. To je Dave. To je Amonek, spolužák, no. A jako většina programátorů, co tehdy na tom dělala, tak sedí tady v tom hledišti. No a s odstupem času samozřejmě tam člověk vidí strašnou spoustu chyb. Ale zásadně bylo, že my jsme to točili reálně v kině, jak je vlastně u autobusáku u Grandu. Nebo ono už tam to kino není, ale bylo tam kino, teď si nespomínám, jak se to jmenuje. A dělali jsme to reálně, nebylo to samozřejmě ještě dělané 3Dčku a tak, ale měli jsme prostě, to byla jako v podstatě filmová produkce, měli jsme hromadu maskérek a dělali jsme jako reálně ty lidi jako zombíky. A když jsme to dotočili, tak vlastně všichni v takových těch, a byli namaskovaní fakt dobře, v tom zombie vizuálu jsme šli někde se najet, protože jsme měli hrozný hlad, takže někde uprostřed Brna prostě jsme si dávali jídlo. A mě pak ještě napadlo s jednou tou maskérkou, což byla spolužečka tady z tělového designu, tím měli zhodu okolnosti tady hned naproti Aťas, tak udělat takovej jako v podstatě krátkej béčkový horor, kdy je jenom vidět, jak ona otvírá nějakou skříň a mezi tím jako do bytu vlezou zombíci a sežerou ju. Takže jsme na to koupili prostě nějaký hovězí játra a prostě nějakých takových pár vnitřností a vypadalo to strašně realisticky a ona to teda zahrála výborně. Potom bylo jedno intro dobrý a jedno špatný, podle toho, jak to člověk dohrál. V jednom tom intru to skončí tím, že ty děcka vlastně, že se ta kamera oddaluje na tu zeměkoulu a na celý vesmír a v druhým bylo vidět, že to skončilo špatně a to mycelium se rozlízá po celé planetě a přesto, jako kdyby to zatemní měsíc. No, to jsme natáčeli ještě na Vaňkovce, když existovala, tam, kde je teď vlastně Vaňkovka jako nově postavená, tak tam původně byla stará Vaňkovka, do které se normálně nedalo dostat. Ona byla zavřená, aby tam na někoho něco nespadlo. Takže tohle to bylo vyklíčované a my jsme tam ze školou chodili na fotocvičení, že nás tam vždycky pustili a to byla normálně stará prostě snad já nevím, secesní hala, ve které třeba jako vevnitř rostly stromy a bylo to úžasný prostředí. A bylo to zase nakombinovaný s tím 3Dčkem, no. No a potom to negativní vlastně skončí špatně. Takže to bylo třeba natáčení k tomu UFO Aftermath. Tohle to jsou zase concept arty, ačkoliv nejsou jako nějaký concept art výtvarník, tak tohle to bylo k Visionu a byly to v podstatě nějaký úplně první koncepty. Tohle to bylo akvarel normálně naživo malovaný. Tohle to jsou vlastně ty denní a noční scéna toho hradu z toho Vision. Je vlastně ta původní skice, než se nabarvila na den a noc. Vždycky potom vlastně už je to domalovaný barevně v... To bylo asi v Paintru tenkrát.
Fractal Design Painter, pak to myslím koupil Corel a nevím, jestli to ještě existuje. Ale bylo to docela dobrý na tu dobu, jako jaký funkce to mělo, jak se s tím dalo malovat, třeba dělat ty akvarely a tak. Jo, tohle to tam byla nějaká postava, takový jako kozel. Tohle to je zase nějaký akvarel, co se tam mělo odehrávat asi někde na vesnici. Tohle jsou bažiny. K tomu Visionu já jsem dělal akorát pár tady takových těch prvních, zase spíš takových moodboardových obrázků, spíš nahodit směr, kterým by se to mohlo vydat, a ten Vision se nakonec nerealizoval. No. Zásadní posun byl, že vlastně rybičky tím, jak to byl takový nejvíc punkový projekt, tak jsme tam zároveň měli největší svobodu. Čím víc už do toho potom zasahovali nějací ti vydavatelé nebo distributoři, tak tím víc člověk byl omezený v tom, co dělá, což je jedna věc. A druhá věc je, že už se to začalo víc štěpit a ty jednotlivé profese se začaly víc profilovat. Že ze začátku třeba na těch rybičkách já jsem v podstatě dělal, počínaje nějakýma konceptama přes prostě grafiku do těch jednotlivých patér, animace, 3Dčko, jo, v zásadě všecko. U toho ovečka, tam Tomáš už se víc ujal toho, že dělal koncepty a já jsem měl na starosti videa. A postupem času, ale to třeba až potom k UFU a tak už i ty videa se začaly dělit na to, že byl někdo, kdo třeba dělal jenom modely a potom někdo, kdo dělal jenom textury. A vlastně v době, kdy jsme do OVčka potřebovali přibrat nějaké lidi, tak já jsem měl na starosti zehnat nějaké nové grafiky. A tak jsem si říkal, kdybych tak mohl zehnat nějaké nové grafiky. A po Brně, po školách jsem si říkal, tak asi vylezou děcka ze školy, to bude nejlepší. Tak jsem po školách roznášel nějaké plakátky na ty nástěnky, že hledáme grafiky do altaru. A když jsem byl na FAVu, tak tam jim na stolku na vrátnici ležely přihlášky jako k dennímu studiu. A já jsem už vlastně jednu školu měl za sebou. Já jsem předtím dělal tady Mendlovku jako zootechnika a diplomku jsem měl na etologii velbloudů. Takže jednu školu už jsem měl za sebou, ale jak mám občas takový zkraty, tak jak jsem to tam viděl, tak jsem si říkal, tyjo, co kdybych si zkusil ještě jednu školu, když jako zrovna mají přijímačky, tak jsem tu přihlášku vyplnil. A šel jsem s tím na studijní a na studijní bylo zavřený, tak jsem to nechal tomu chlapkovi dole na té recepci, ať jim to tam pak když tak dá, a nějak jsem na to zapomněl. A třeba za 2 měsíce přišlo, jako, že máme poslat domácí práce. Tak jsem dal dohromady, to už vlastně byly hotové rybičky, takže jsem dal dohromady krabicu rybiček a nějaký obrazy, co jsem dělal, a nějakou dřevěnou sošku, co jsem vyřezával někde u Nytíka. A dal jsem to do IKEA tašky, odnesl jsem to tam a za další třeba měsíc přišlo, že jsem prošel jako prvním kolem a druhý kolo, že jsou talentovky. A to byly 2 dny psaní scénáře a malba naživo a kresba z hlavy a prostě hromada různých věcí. A tím jsem překvapivě taky prošel. A potom nejhorší bylo třetí kolo, což bylo dějiny umění a nějaký motivační pohovor. Tak motivace to bylo dobrý, ale z dějin umění jsem nevěděl lauter nic, protože jsem předtím v životě žádnou uměleckou školu nedělal, což bylo taky hrozně zajímavý, protože nás tam tenkrát brali třeba ze 120 lidí, co se hlásili do toho ročníku 3. Já jsem dělal video art multimédia a chodili tam sami lidi z nějakých umprůmega a takovýchhle škol. No. Takže já jsem potom dělal ještě 7 let, protože jsem se to roztáhl normálně denní studium na FAVu. A vlastně ovečko jsem ještě komplet dodělal, ale jak jsme začali dělat UFO, tak jsem se už čím dál víc vzdaloval tomu světu, který se vlastně čím dál víc specializoval na úzký činnosti, že by ve finále člověk měl na starosti, já nevím, už třeba jenom rozanimovávání scén nebo něco. Už to bylo, jak když člověk dělá ve velké fabrice a jenom malý kolečko.
A šel jsem na stáž do Bretaně, kde jsem byl půl roku a v té době jsem v podstatě odtama odešel. A postupem času se ještě připojil Tomáš Kučerovský a Honza Krátkej a potom jsme spolu založili Studio Kabinet, což jsme zase měli. Nějakou dobu jsme to měli v Husovicích a potom nakonec nějakou v takové věži s obrovským kulatým oknem, kde to byl příšerný prostor z toho důvodu, že v zimě tam byla hrozná kosa, v létě tam bylo strašný vedro a za těma stěnama byly prostě kvanta chcíplej holubu a tak. To byla taková věž takového, jak je v podstatě vila Tivoli, tak naproti je podobná secesní vila a v té věži my jsme jako byli. Ale to, že to mělo obrovský kulatý okno, od země až ke stropu, tak jak nám to ukazovali, otevřel ty dveře, tak okamžitě nám spadla brada prostě a šli jsme do toho. No. Ty jsi teda odešel potom Aftermath? Nebo jsi tam potom byl ještě aj na ten Aftershock? Ne, na Aftershock už vůbec a vlastně v průběhu toho Aftermathu jsem odešel. S tím, že, jak jsem říkal, no, už mě to jako začalo táhnout zase k jiným věcem, ale já to tak mám celkově, že vlastně nic nevydržím dělat nějak úplně ultra dlouho, že mám většinou takovej, myslím, že mezi 4 a 7 rokama mám tak jako takovou tu periodu, co jsou vždycky do něčeho zanořený. A hlavně se mě blbě dělají věci, které mě nebaví, nebo respektive jako nemůžu je dlouhodobě dělat, takže a to, co mě baví nebo nebaví, tak já to moc neovlivním, mě prostě vždycky něco nadchne, takže pak i když třeba to není placený nebo tak prostě se do toho vrhnu, protože si nemůžu pomoct, ale pokud třeba už pochopím ty principy, jak to funguje a vlastně už se v tom člověk dostane na nějakou úroveň, ono to je z hlediska takového pragmatického života vlastně hrozně nevýhodný, protože když se tu věc naučím a začnu třeba dělat relativně dobře a už by se tím dalo dobře živit, tak mě to vlastně dost často přestane bavit a zase začnu dělat něco jiného. No. Ale po odchodu z Altaru, tak jsme, jak jsem říkal, s klukama, s Honzou Krátkým, který tam tak dělal grafiku, a Tomášem Kučerovským, tak jsme založili Studio Kabinet, což bylo v tom prostoru s tím oknem. A tam jsme dělali, já jsem hodně dělal videa, videoklipy, protože nám totiž do Rybiček ne, ale do Original War nám dělal hudbu Michal Pavlíček. Čiže on mimo to, že je kytarista v pražském výběru, tak je výborný skladatel jako filmové hudby a dělal třeba pro BBC a tak, což málo kdo u nás ví. A vzhledem k tomu, že já jsem tenkrát dělal ty animačky a on to viděl, tak se mu to hrozně líbilo, takže vlastně Michal Pavlíček mě potom oslovil s tím, jestli bych mu nedělal nějaké videoklipy a potom ty videoklipy zase viděl Střihavka a Lucie Bílá, to bylo tak, jako dneska už jsou to lidi, kteří nejsou úplně in, ale v té době to byly takový největší jako popkulturní hvězdy u nás, takže já jsem potom dělal hodně videa tady pro tyhle lidi a pro hromadu kámošů z rockové scény a tak. A s Michalem Pavličkem jsme dělali ještě on dělal hudbu a my jsme dělali animace pro balet Malý princ, který mělo Slovenské národní divadlo a to byl taky jako docela velký úspěch v té době. A mezi tím jsem dodělával tu FAVu, tu školu a potom zase někdy v roce 2012 tak jsem ze studia Kabinet odešel, protože jsem víceméně omylem založil startup Videoflot, což bylo další, to bylo potom vlastně asi nejintenzivnější období mýho života, kdy s mýma jako nulovýma zkušenostmi z jakéhokoliv biznisu a tak. Já jsem totiž měl neziskovku Indust, která byla zaměřená na nové cesty vizuality ve filmu a videu. Protože to mě vždycky zajímalo, jako různý experimenty a sledoval jsem prostě Chrise Cunningham a Spikea Jonze a Michela Gondryho a všechny tady ty tehdejší hvězdy vlastně motion designu a reklam a takových těch krátkých forem. A v rámci té neziskovky tak kluci z pražského hubu, z Impact Hubu, tady jednou dělali jakože pro neziskovky nějaký víkendový školení, jak si neziskovky na sebe můžou vydělat. Protože člověk se pořád snažil dělat si ty svoje projekty
které by pokud možno nebyly ovlivněny tím komerčním světem, jak jsem to měl z té favu, tak jako, že prostě člověk musí dělat ty svoje umělecké věci. A tak jsem si říkal jednu dobu, že bychom to financovali z nějakých grantů. Jenomže se ukázalo, že to papírování kolem grantů je daleko náročnější, než živit se normální prací a prostě ty videa točit. Nicméně přes tu neziskovku jsem narazil na ty kluky z toho hubu a byl tam mimo jiný Adam Hazdra, který... A já jsem tam vlastně byl s projektem v tom víkendovém kole, jsem byl s projektem, tenkrát jsem tomu říkal Videodrom, podle Cronenbergova takového jako klasického filmu scifárny. A ten Videodrom měla být vlastně jenom v Česku, jako původně, platforma pro videotvůrce. Protože já jsem většinou spolupracoval s Jirkou Stanadem nebo s nějakýma kameramana, co jsem měl jako kámoše a tak, když jsme něco točili a jednou jsem nemohl nikoho zehnat, tak jsem si říkal, tak jako na internetu musí existovat něco, kde prostě zadáš, jako hledám kameramana na dnešní večer nebo něco takového a jsou tam. A zjistil jsem, že nic takového není, tak jsem si říkal, že bych něco takového udělal. A původně jsem si představoval, že by to bylo za měsíc jako naprogramovaný a už to pofrčí. A tomu Adamovi Hazdrovi se to hrozně líbilo a doporučil mě a já jsem do toho uvrtal ještě Freona, což byl původně programátor z Altaru a Davea, taky z Altaru a Barbuchu, která tam tenkrát byla jako praktikantka a přihlásili jsme se do StarCube, což byl startupový akcelerátor, jeden z prvních v Čechách, nebo možná úplně první pod Jihomoravským inovačním centrem. No a ku podivu jsme se tam s tím dostali. A bylo dobré, že jsme měli k dispozici prostor, mentoring od lidí, kteří se v tom fakt vyznali. A za 3 měsíce jsme měli mít takzvanou StarCube show, což bylo na Hvězdárně prostě jako prezentace těch našich věcí před, nebo respektive těch našich projektů před investorama. A vlastně v tom StarCube oni nás hrozně honili, aby jsme prostě dali dohromady marketingový plán a business plán a tak. Tam jsem prostě poprvé slyšel věci jako business plán. A sice jsme tu StarCube show nevyhráli, ku podivu to nevyhrál ani Oliver Dlouhý, který byl ve stejném běhu s náma, který potom založil Skypicker, nebo tak nějak. A teďkonc je to Kiwi, vlastně vyhledávač letenek. Nicméně potom jsme se umístili na nápadu roku a v zápěti jsme se dostali do Startup Chile, takže jsme tam právě s tou Barbuchou na půl roku odjeli. A ten startup vlastně ze začátku vypadal hrozně, měl to takovou tu startupovou křivku, že ze začátku to hrozně frčelo a ještě jak tou dobou fungoval marketing na sociálních sítích, nebo vůbec sociální sítě fungovaly daleko líp než dneska, tak my jsme třeba udělali, nebo já jsem natočil vlastně video Biker na D1, což byl takový cyklista, který ho honili policajti a komentovali to a to mělo třeba, já nevím, za měsíc 2,5 milionu zhlídnutí, jo? Nebo prostě úplně takový absurdní čísla, což dneska bez nějakého placeného marketingu už ani omylem. A to jsme do toho nevrazili ani halíř. A vlastně ten Videoflot měl už relativně dost uživatelů ještě v době, kdy vůbec nebyl naprogramovaný. A když jsme se vrátili z toho Startup Chile, tak mě už bylo jasný, že potřebujeme investora a spíš někoho jako smart money, protože tou dobou se mnou byl nějaký rozhovor ve Forbesu a všude se o nás psalo a mě se sami od sebe ozývaly takové jako divné existence, jako nějaký fotbalista, co hrál ligu v Rusku a ten mě psal jako, no já bych do vás nalil 30 mega a za rok a půl mě vrátíte 35 nebo něco takového, ale bylo mě jasný, že takový člověk nám žádný jako know-how nedá, což jsem pochopil, že už tou dobou budem potřebovat. A nakonec jsem tady na nějaké akci Vicu, když jsme se vrátili z toho Chile, potkal Vaška Muchnu, který vlastně založil a vede Ysoft. Po té jeho přednášce připadlo mě super, že on tam v takové košili prostě rozevlátě běhá po tom pódiu a něco vykládal a říkal jsem si, jo, to je přesně náš člověk. Tak jsem za ním šel a říkal jsem mu, jako, jestli by si nechtěl promluvit o Videoflotu a on říkal, jo,
Já jsem ti před půl rokem na LinkedInu posílal zprávu, jestli nepotřebujete HealthNode, protože oni měli jako Wise zkušenost s globálním biznisem a že jsem mu neodpověděl, protože já jsem tam měl totiž dva profily a ten jeden byl mrtvý a on bohužel našel ten mrtvý a na ten mě napsal, takže jsem o tom nevěděl. No a tak nakonec jsme takovým systémem, že v podstatě já jsem vždycky přinesl takový velký papír a tam jsem měl nakreslený, to bylo fakt jak nějaká deskovka, že prostě, no tak za půl roku bychom mohli mít jako pokrytou Jižní Ameriku a tam budeme potřebovat dva markeťáky, jednoho v portugalštině, jednoho ve španělštině, ten bude v Santiagu, ten bude tady, já nevím, někde, Severní Ameriku taky, jo, a prostě takhle tak jsem to měl rozkreslený. A kolik na to asi budeme potřebovat? A Vašek mě to vždycky proškrkal a říkal, no tak v Brazílii tam to známe, tam jsou ti markeťáci třikrát dražší a v podstatě já jsem třeba chtěl jako investici něco do 10 milionů a Vašek mě nakonec překecal, že budeme potřebovat tak 33 mega. No, takže jsme se domluvili za 33% toho videoflotu, že do nás nainvestoval 33 mega, ale samozřejmě ono to funguje tak, že to člověk dostává v nějakých trančích podle milestoneu, jestli je plní nebo neplní. A ten projekt potom z různých důvodů, ale z velké části, protože já jsem jako manažer neměl žádné zkušenosti, tak někdy v roce 2015 šel docela do kytek, což do té doby my jsme utratili, já nevím, třeba třetinu z těch peněz a v podstatě jsme to zahibernovali a potom, to bylo taky docela náročný období, protože, no, z různých důvodů. A tak jsem se z toho chvíli otřepával a někdy 2017 jsem potom vlastně založil 60 Seconds, kde děláme ty kreslené videa, což děláme doteď. A do toho já poslední dobou se čím dál víc vrtám v tom AIčku. No. Takže to je tak zhruba... Zhruba to ano. Ale na tom jako s odstupem času je hrozně zajímavý, jak vlastně se s tou bandou lidí, s kterýma jsme kdysi dělali v Altaru, pořád vídáme. Býváme u Findera na zahradě vždycky jednou za rok Altar Party. Člověku to ve skutečnosti podle mě dalo hroznou spoustu zkušeností do budoucna. Jo, že si člověk řekne, no tak dobře, tak podílel jsem se třeba na nějakých třech hrách někdy v pravěku, ale je to dobrý, že se toho člověk mohl zúčastnit, no. Že teď je rok 2023 a my jsme ty první hry začali dělat třeba, jestli nekecám, 97 nebo něco takového. 97, 98, tak to je prostě 25 let, to je čtvrtstoletí. Ale rozhodně třeba v době Rybiček ještě celkem OVčka a i u těch dalších věcí, tak mně připadá, že jsme tam jako minimálně někteří měli takovou jako relativně svobodu. Přestože, jak jsem říkal, se to postupem času čím dál víc jako se člověk stával nějakým kolečkem v soukolí, tak vlastně pořád to bylo takový, jakože OK, tak pojďme zkusit prostě tady nahodit nějaký, že to nebylo jako úplně striktní zadání, že prostě, což já nevím, jestli to tak třeba dneska v těch herních firmách je, jo, ale že třeba do příštího milestoneu musí být navržených 8 postav a z těchhle úhlů a tak, jo, že vlastně částečně bylo možné dělat si tam ty věci nějakým způsobem po svým a něco z toho se uchytilo, něco z toho se neuchytilo a nepoužilo. No. Byla to jiná doba a vlastně jsme teprve ty zkušenosti podle mě všichni sbírali. No. Já si třeba vzpomínám ještě z té doby, že třeba strašná spousta lidí tehdy hrála dračák, protože potom k nějakým těm modulům já jsem dělal obálky a tak, a já jsem vycházel dokonce nějaký takový časopis Dračí dech, do kterého jsem dělal vnitřní grafiku vlastně a taky občas nějakou obálku, no ale každopádně ten dračák, že to jako tou dobou strašná spousta lidí hrála, případně chtěla hrát, a ten dračák furt se dělali dotisky a těch dotisků furt nebylo dost. A z dnešního pohledu, jako kdyby podnikatelskýho, když by se na to někdo podíval, tak si řekne, ty jako
proč toho prostě nenatiskli 100 000 kusů a byli by úplně za vodou, jo? Protože já vím, že ten dračák, že to bylo jako v podstatě věčně nedostatkový zboží, jo? Že to se prostě pořád někde zhánělo a strašná spousta lidí se divila. Tak jako, proč toho jako nenatisknou kvantum? A vlastně tu odpověď doteď nevím, no. Teďkonc je dobrý navíc, že existuje třeba crowdfunding, což jako, že v té době v podstatě skoro neexistoval internet, takže crowdfunding nebo něco takového to vůbec nepřicházelo v úvahu, ale dneska vlastně to člověk jak kdyby víceméně prodá dopředu. No. Tak já ti teda děkuju, že jsi řekl něco, že jsi na nás udělal čas a že jsi řekl něco o altaři historii a o své kariéře. Jo, taky, rád jsem zavzpomínal a díky za vykládání.